Danuše, máme tady poslední den festivalu. Jak jste si to ve Varech užila? My jsme si to s mým mužem letos užili moc, protože jsme měli konečně čas chodit na filmy a večer jsme samozřejmě chodili na večírky, takže jsme si to moc užili. A co byl nejzajímavější snímek, který vám utkvěl v paměti? Nejzajímavější snímek pro mě byl Chimera, což je snímek, který je o vykradačích etruských hrobů v Itálii a bylo to skutečně dechberoucí podívaná více jak 2 hodiny. A nějaký nejpovedenější večírek? No, já předpokládám, že to bude teď ten poslední, že bude nejpovedenější. A pokolikáte už jste do Varu na festival zavítala? My s manželem do Varu jezdíme asi 15 let, takže už máme docela dlouhou šňůru za sebou. A jak vzpomínáte na ty předchozí ročníky? No, mám takovou nostalgii, protože minulý rok jsem v Karlových Varech sbírala podpisy na prezidentskou kampaně, takže když jsme dneska procházeli ty místa, kde jsme měli ty podpisové stánky, tak člověk vzpomínal na to, jak to bylo loni. No a jinak jsme sem jezdili ještě jako studenti s Baťuškem, takže my těch vzpomínek na Karlovy Vary máme docela dost. Zmínila jste tu prezidentskou kampaň, logicky lidé vás tady poznávají, jaké jsou ty reakce veřejnosti, jenom pozitivní nebo jste se setkala i s něčím negativním? Já jsem úplně nadšená, protože ty reakce jsou jenom pozitivní. Na ulici mě zastavují mladí lidé, kteří většinou chodí s tím, že mi děkují za to, že otvírám jejich témata, že jsou vlastně nadšení z toho, že měli slovo v té prezidentské volbě, takže já doufám, že je nesklamu a že ten potenciál nějak zužitkuju. Takže určitě nelitujete toho, že jste do toho šla? Určitě toho nelituji. A moje poslední otázka, co je v plánu po festivalu? Bude nějaká dovolená? My už jsme byli na týden před festivalem, takže my se po festivalu vracíme do pracovního procesu.